Dobrý večer, rádi bychom vás přivítali na našem posledním předvánočním setkání na téma předškolního vzdělávání. Já bych tady ráda přivítala své milé kolegyně Anku Splavcovou a paní Věru Váňovou Krejčovou společně s Matějem Volantem. Dobrý večer. A nyní už se vrhneme přímo do předškolního vzdělávání. Dobrý večer. Když se mluví o aktualizaci rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, tak asi pojďme začít od začátku. Čím to začalo? Začalo to strategií vzdělávací politiky do roku 2030, kde dostalo předškolní vzdělávání tu možnost mít samostatnou implementační kartu a bylo tak vyzvěžen význam předškolního vzdělávání jako celku a byla tam nastavena některá témata, kterými se v těch nejbližších letech po vydání té strategie budeme věnovat. A jedním z těch velkých témat byla právě aktualizace rámcového vzdělávacího programu. Toto, co vidíte na tom slajdu, tak je v podstatě výčet těch bodů, kterým tam je věnovaná ta největší pozornost, ze kterých jsme vycházeli. Dalším dokumentem, se kterým jsme pak pracovali, tak bylo zadání, které se jmenuje Proces a principy aktualizace rámcového vzdělávacího programu. A tento dokument byl vytvořen už v Národním pedagogickém institutu a prošel schvalováním ministerstva školství, byl schválen poradou vedení ministerstva školství a už vlastně nastavil ten proces, ty jednotlivé kroky, tak jak se mají dít. A byly tam nastaveny ty cíle, tedy začínu té aktualizaci týdeme, co nás tam bude nejvíce zajímat. A je to tedy také dokument, ze kterého jsme nejvíce čerpali pro tu naši práci nebo pro to naše přemýšlení ještě i předtím, než jsme začali na té samotné aktualizaci. Tady bych ráda ukázala na to, jaká radost to je, když děláte práci, která vás baví a zjistíte, že baví i někoho jiného. Protože v rámci toho dokumentu, toho procesu a principu, tak byla nastavena nejenom ty cíle toho, tedy co budeme dělat, ale i to, jakým způsobem k tomu půjdeme a kdo k tomu bude směřovat. A tady v podstatě vznikla taková krásná provazba od ministerstva směrem k tvůrčím týmům a státky, kdy Národní pedagogický institut tedy potažmo v tomto případě v mé osobě, ale je to spojeno s tou institucí prvotně, tak vlastně je tam pro takovéto předávání informací jedním i druhým směrem. To znamená dopřesňovat si zadání, dopřesňovat si tu představu, kam bychom měli směřovat a na druhé straně z těch tvůrčích týmů, kam se posunuli, co už se podařilo, kde jsme na té cestě. A takže vidíte tam tři položky, z nich první je řídící pracovní skupina ministerstva školství, a to je skupina, o které si můžete v obecné rovině přečíst právě ve strategii 2030+, protože tam jsou ty řídící pracovní skupiny nastaveny, nebo respektive jejich složení, kdo tam v těch skupinách je. A právě za Národní pedagogický institut jsem tam byla jmenována do této řídící pracovní skupiny a jsou tam jinak zástupci ministerstva školství, České školní inspekce. Tak. V prostředku máme kolonku pro pracovní radu, pro aktualizaci rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. A ta pracovní rada byla složena z odborníků na předškolní vzdělávání. Průřezově máme v této skupinově akademika, máme v té skupině zástupce různých asociací, kteří se zabývají předškolním vzděláváním a také některých vzdělávacích směrů. Třeba tady se mnou Jirka, která je zároveň, a mnohdy to je v jedné osobě i víc rolí. A Věrka je právě toho důkazem, protože je u nás v pracovní radě zastoupena jednak jako dlouholetý podporovatel předškolního vzdělávání, učí nebo učila na pedagogické fakultě v Hradci, zároveň pracuje pro Step by Step, tedy začít spolu v České republice a ještě další shodou náhod je to člověk, který byl vlastně u toho prvotního vzniku rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, toho úplně původního. A tím vlastně tam zase mohla vnést to, co
už jaké myšlenky a jaké cesty volili vlastně už ty původní autoři. Bylo to pro nás mnohdy hodně cenné, když jsme někde přemýšleli o tom, proč tam toto zrovna je napsáno, tak vlastně Verka byl ten člověk, který nám moc mohl poskytovat tuto zpětnou vazbu. Takže to je pracovní rada pro aktualizaci a ta tedy prošla i, nebo to složení tohoto týmu je přesně i zapsáno v tom dokumentu a tyto členové pracovní rady mají jmenování ministra školství a je to tedy podloženo opravdu i takto jmenování. No a pak nejmenší měrou, a jsem z toho do dneška naprosto nadšená a úplně mě to dostává, když se vrátím ten rok nebo rok a půl zpátky. Protože tvůrčí týmy, to jsou týmy, které vznikly na základě výběrového řízení. My jsme se v tomto inspirovali právě revizemi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, kde se nominovali členové těch tvůrčích skupin nebo pracovních týmů v jednotlivých vzdělávacích oblastech a tak. A my jsme si řekli, že by bylo vlastně fajn použít stejnou cestu, protože jestliže ji nepoužijete, tak čerpáte vždycky ze svých zdrojů a z lidí, které máte okolo sebe. A my jsme chtěli najít nové lidi, nové tváře a zapojit, protože jsme věděli, že ta práce se bude hodně odvíjet v online prostředí, tak nás vlastně ani nebrzdilo to, že třeba ten člověk je z větší vzdálenosti, že není někde z Prahy nebo okolo Prahy. A já musím říct, že když se mi zbíhaly přihlášky a měli jsme nakonec téměř 150 přihlášených lidí, kteří měli zájem pracovat na úpravě rámcového vzdělávacího programu, tak to pro mě byla neskutečná čest a neskutečná radost toho, že opravdu mezi lidmi ten zájem o tu práci je. A vyřadili jsme pro nesplnění kritérií, tedy že nemají odpovídající kvalifikace nebo praxi, tak jsme vyřadili asi 3 lidi. Jinak všichni ta kritéria vstupní, tedy že jsou předškolní pedagogové nebo učitelé připravující budoucí učitele, zkrátka, že mají do tohoto tématu co říct, tak splňovali. A my jsme si dali tu práci, že jsme opravdu se všemi těmi, tedy bylo to více než 140 schůzek, online-ový byly, opravdu byly teda pravda krátké, do 20 minut, ale s každým z těch uchazečů jsme měli rozhovor, který byl tady online a tam musím říct, že to bylo zase skvělé, protože my už jsme se předtím v pracovní radě, jak to říct, rozporcovali medvěda. Protože jsme se rozdělili ten původní dokument, tam se vzdělávací program, do několika oblastí, podle kapitol, podle téma. A už jsme si i přiřadili, kdo se kterému tomu tématu bude věnovat z toho z té pracovní rady. A vlastně ten tvůrčí tým byl doplněním pro každé to téma. Ti lidé se mohli už i při tom, když se přihlašovali do toho výběrového řízení, tak se mohli hlásit k určitému tématu, anebo nedávali preference. A u těch schůzek, které jsme absolvovali ve dvou velmi náročných týdnech, skoro třech, tak tam byly právě vždycky se mnou ta kolegyně, která měla na starosti tu danou oblast. A to možná mohla Věrka doplnit, jaké to bylo. Jo, tak tohle bylo fantastické. To, co nám z toho výběrového řízení zůstalo, tak zůstaly nám z toho skvělé kontakty na kolegyně, které třeba nebyly vybrané do těch tvůrčích týmů, ale máme od nich přislíbenou budoucí spolupráci, třeba na metodické podpoře ve chvíli, kdy poběží implementace toho revidovaného rámcového programu. Takže bylo to takové jako velmi radostné. A co bych ještě jako podtrhla, že je něco, co se nám jako opravdu podařilo, protože terén vždycky jako pláče nad tím, jestli něco není moc teoretické, že to tvoří pro tu praxi ty akademici. Tak to, co se nám jako opravdu podařilo, všechny ty tvůrčí týmy uspořádat tak, aby byly vyvážené. To znamená, v každém tom tvůrčím týmu byl zástupce jak za tu akademickou sféru, tak třeba zástupce z asociací, kteří se věnují předškolního vzdělávání, a hlavně každý ten tým měl praktiky. To znamená ředitelky mateřských škol, učitelky mateřských škol.
To myslím celému tomu procesu dodalo jako vysokou kvalitu, protože nevím, jestli se k tomu ještě jako dostaneme, ale když jsme v tom byli v té tvorbě, tak i když Hanka mluvila o tom, že jsme si rozporcovali medvěda a každý ten tým pak pracoval jakoby na nějaké své oblasti, své kapitole toho rámcového programu, tak my během těch úprav jsme spolupracovali i napříč těmi týmy. A docházelo i k tomu, že vždycky ten nějaký částečně hotový materiál, každý ten tvůrčí tým tu svoji kapitolu dal k dispozici ke komentářům všem těm ostatním tvůrčím týmům. Takže my jsme tomu říkali jako takový křížový výslech trochu, nebo taková křížová práce, kdy jsme fakt jako všichni četli všechny kapitoly a pak celé to samozřejmě vždycky koordinovala ta pracovní rada, která zaštiťovala i ty provazby vzájemné. Ale ty provazby existovaly už díky i tomu způsobu práce. Tak to myslím, že se jako skutečně velmi podařilo. Vlastně tam v tom pracovním prostředí probíhalo to úplně první připomínkové řízení, protože jsme si vzájemně připomínkovali svoji práci. Takže musím říct, že ta práce v těch tvůrčích týmech fakt byla skvělá. Já za to i touto cestou znova a znova děkuji těm lidem, kteří se toho účastnili a věřím, že budou i dál mít možnost se právě zapojit třeba do té metodické podpory. A když tady Věrka zmínila, že bylo mnoho kvalitních lidí, i které jsme nemohli vybrat, protože ty naše možnosti byly omezené, tak už s některými z nich jsme navázali spolupráci v jiném tématu Národní pedagogické institutu a už s náma v tuto chvíli spolupracují a s toho mám velkou radost, protože jsou to lidi, které bychom jinak nepotkali. Tak nám ještě prozraďte, kolik těch lidí se teda těch týmů účastnilo. Ano, tak to můžu. bylo to 8 členů pracovní rady a v těch tvůrčích týmech jsme vybírali 30 lidí. A mě se zajímá, jak dlouho ten proces trval, jestli to není to tam pak asi, ale kdyby bylo, tak to můžu říct teď. Práce, tento výběrové řízení probíhalo v září loňského roku. Na podzim loňského roku bylo první setkání online těch tvůrčích týmů, kde jsme seznamovali ty členy s tou, když to řeknu, vizí, s tím zadáním. V létě loňského roku proběhlo i první setkání té pracovní rady, kde jsme se sešli na 3 dny a tam jsme opravdu už rozebírali to, kam se chceme ubírat, co nám to zadání říká, na co si musíme dát pozor, co by nám tam nemělo chybět, co tam potřebujeme dodat třeba a nebylo tam, a co naopak už třeba v tuto chvíli je po poplatné době a už tam nemá tu svoji funkci. Takže a ta samotná práce v těch tvůrčích týmech v podstatě probíhala tedy, když to řeknu, od nějakého listopadu nebo prosince loňského roku do června tohoto roku. A zase o prázdninách si vzala v květnu, červnu probíhalo právě to velmi, velmi intenzivní vyměňování těch verzí a těch dokumentů a dolaďování v těch jednotlivých skupinách. A pak přes prázdniny zase pracovní rada to dávala dohromady a už jsme porovnávali každé slovíčko v tom textu tak, aby to bylo kompaktní, aby to sedělo k sobě, ten text, aby se tak hezky plynul. A v září tohoto roku to bylo vlastně připraveno pro odevzdání té první verze nebo toho prvního draftu na ministerstvo školství. A teď v podzimních měsících jsme vlastně pracovali na provazbě potom s dalšími rámcemi vzdělávacími programy. Takže tolik tedy asi k těm týmům. Tak já možná ještě, než krátce okomentuju to, co teď vidíte na obrazovce, tak řeknu, že takovým společným jmenovatelem všech těch členek a jednoho člena, měli jsme v těch týmech jednoho muže, ředitele mateřské školy. Vyvažovali jste, jak se říkali. Takže no, úplně genderově vyvážené to nebylo, ale vlastně to odpovídalo té skutečnosti, která je v České republice. Vlastně mnoha ženami se občas najde muž. Byl skvělý, teda musím říct. V podstatě na tom počátku, když jsme si vysvětlovali, jak na tu revizi půjdeme,
Tak to, co tam zaznívalo a bylo takovým jako společným jmenovatelem, tak byla určitá obava o to, jestli ta revize, aktualizace rámcového programu nemá být nějaká revoluce. Protože v podstatě všichni zapojení do těch tvůrčích týmů, kdo prostě a zkušení praktici, říkali, ale ten rámcový program v té podobě, jaké je on je dobrý, to je vlastně jako dokument, který je má nadčasovou platnost k některým myšlenkám a jako k naplnění některých myšlenek, vlastně pořád jsme na cestě, ještě tam nejsme. Takže prima bylo, že jsme i z pohledu toho zadání, které bylo třeba ve strategii 2030, mohli přinést tu myšlenku, že jde o zachování těch principů a spíš jako takové jejich posílení. To znamená posílení toho kompetenčního modelu vzdělávání, posílení osobnostně orientovaného modelu vzdělávání, který prostě staví na respektu jedinečnosti každého dítěte. A vlastně to všechno bychom mohli propojit nebo zastřešit myšlenkou společného vzdělávání, vytvoření prostě v tom předškolním vzdělávání takových podmínek, aby to předškolní vzdělávání skutečně umožnilo vyrovnávat vzdělávací šance všech dětí, které se ho účastní. Tak to bylo vlastně takové, že se každému uvalilo, bych trochu řekla, že to nebude vlastně znamenat evoluci, ale zároveň vlastně přicházelo spousta podnětů, které říkaly, které ty věci tam změnit, upravit, aby ten rámec byl jednoznačnější. Budeme o tom ještě mluvit dál, vlastně, které ty všechny věci jsme upravili, ale ten osobnostně orientovaný model, důsledná individualizace je něco, z čeho mám radost, že si to české předškolní vzdělávání nechce nechat vzít. Jo? Čili naopak všichni ti členové vítali, že jako hurá, že v tomhle tomto zůstává stejné, protože je to takový model, který prostě nám dává smysl. A věříme v jeho budoucnost a potřebnost. No, je to tak, a když ještě se vrátím k tomu původnímu rámcovému vzdělávacímu programu, tak on přesto, že v podstatě rámce mají mít normativní charakter, má to dávat tu normu, tedy to začínáme, tak až když jsme si ho pak začali rozebírat a pročítat, tak jsme si vlastně čím dál víc uvědomovali, že přestože je opravdu ten vlastně dobře postavený a vlastně nejenom z českého pohledu, ale i z evropského pohledu byl ten náš rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání přijímám s respektem, ale jako jeden z nejvydařenějších pro předškolní vzdělávání i v evropském kontextu. Tak ale jsme v tu chvíli, kdy jsme se opravdu toho zavrtali, začali se tím zabývat těmi jednotlivými slovíčky, tak jsme si uvědomovali čím dál víc, že i tak je tam spousta věcí, které jsou ne toho normativního charakteru, ale spíše toho metodického. Tedy, že to je něco, co tam dovysvětluje něco. Což samozřejmě, tak vlastně mnohdy Věrka, jako tím, jak jsem říkala, že byla u toho původního rámce, tak nám krásně vlastně nás stahovala toho, ale tehdy jsme byli v jiné situaci, bylo to něco úplně nového. Vemte si, že v tom roce 2001 nebo 2004, potom to bylo už teda pro všechny školy povinné, tak to bylo něco, kdy po osnovách, které byly z doby před revolucí, tak jsme se obrátili to ani nebylo o 180, to bylo vrtulka jako několika násobně, tak něco úplně jiného, než bylo do té doby. A v tu chvíli tam vlastně bylo potřeba těm učitelům některé věci opravdu objasnit a více obsah, než tomu třeba je, nebo věříme, než tomu je dnes. A dnes věříme zase tomu, že ta metodická podpora, která bude, věříme, že bude kvalitně následovat, tak v tom pomůže těm učitelům, kteří třeba ještě stále tápou, nebo kteří jsou na začátku své pracovní dráhy a tak. Takže možná snad jenom ještě tady k tomu jako doplním to, co říkáš, že ten nový kontext přinesl třeba to, že jsme
z rámcového programu vypustili kapitoly, které se věnují vzdělávání dětí se speciálními potřebami a další jiné skupiny dětí, které ten rámec dosud vyjmenovával. Protože kontext toho, kdy se tvořil ten dokument před 20 lety, byl jiný. Tenkrát neexistoval paragraf 16 ve školském zákoně, který by hovořil o společném vzdělávání. Nebyla vyhláška o vzdělávání dětí se speciálními potřebami v té podobě, v jakou ji máme dnes. To znamená, tyhle ty věci jsme jako vnímali, že už ten rámec může opustit, protože legislativně je to ukotveno jinde a zase bychom tím jako vytvářeli nějakou duplicitu. A to zase byla jedna z věcí, která byla moc hezká na té cestě, na tom průběhu, na té práci, protože jedna z těch skupin se právě věnovala společnému vzdělávání a vlastně s touto změnou tak nesměle přišla do pracovní rady, členka pracovní rady, která vedla ten tým společného vzdělávání. A ona přišla tak nesměle s tím, že jak tak o tom diskutují a jak jdou víc a víc do hloubky, tak že jim vlastně připadá ta kapitola nadbytečná. Protože se tam pak nikdy nedostane na všechny děti. Víme, že se to proměňuje, že i s poznáním, s rozvojem poznání, psychologie, pediatrie, různých pedagogiky, tak se čím dál více třeba mluví o dětech s různými jinakostmi, ale naším cílem není ukazovat na ty jinakosti, ale ukazovat jedinečnost každého dítěte. O tom je společné vzdělávání. A jestliže to ti kolegové sami tam cítili a vnímali, tak vlastně ten podnět k tomu, co kdybychom zkusili, tyto kapitoly naopak odstranit, protože jsou tyto myšlenky a tyto cíle jsou vlastně v celém tom textu. No, jsou vlastně jedním z těch principů předškolního vzdělávání. Takže z toho jsme pak nakonec měli velikou radost, že jsme dokázali a věříme, že se nám to podaří obhájit i tedy, až přijde ten dokument do veřejné diskuze a to tedy byla ta motivace toho, nebo ten důvod toho, proč ty kapitoly zmizely, že jsme chtěli odstranit duplicity, které jsou někde jinde a vlastně tím i posílit to společné vzdělávání. Protože dokud tam takovou kapitolu máte, tak je to pořád něco, co je něco jiného. Ale je to něco, co tam vyčnívá. Ale jestliže tam tu kapitolu nemáte, tak vlastně aha, mám o každé to dítě, jakékoliv. A to je na tomto krásně, co mám to mluví. Tak, tady zase jestli K těm klíčovým kompetencím, tak zase v zadání z pohledu strategie bylo ještě intenzivněji podpořit ten kompetenční model vzdělávání a tady jsme vlastně teda i nejenom, že jsme posílili kompetenční model, ale i pro vazbu na základní vzdělávání, kdy ty kompetence můžete vidět v tom znění tak, jak jsou, máme společné takhle i s kompetencemi klíčovými pro základní vzdělávání, takže v původním rámci bylo 5, protože my jsme občanskou a pracovní kompetenci měli vlastně dohromady jako jedno. Přidali jsme teda navíc digitální a kulturní kompetence. Tak je možná dobré podotknout, že jsme původně pracovali i s tou možností, že bychom zachovali těch původních kompetencí, ale pak právě tím, že jedním z těch cílů, celkových cílů revizí, bylo provazovat více ty rámcové vzdělávací programy napříč, tak jsme si řekli, že to bude lepší tak touto cestou, nehledě na to, že když je to tam u každé té kompetence v jiném poměru, nebo když to řeknu s jinou, s jiným významem, nebo no, jsou pro nás některé ty kompetence samozřejmě předškolní vzdělávání více podporované, tak přesto se nám tam opravdu ukazují všechny, takže proč je tam není. Takže tady jsme přidávali, ale pak máme teda jednu oblast, kde jsme vybírali. Máme jednu oblast, kde jsme vybírali a to je vzdělávací obsah, kdy v původním rámci se vzdělávací obsah člení do 5 oblastí. A my zase tou důkladnou revizí
jsme přišli na to, že oblast, dříve byla oblast dítě a ten druhý, a dítě a společnost. A v podstatě to je oblast, která má provazbu do toho sociálního světa. A byly tam neuvěřitelné duplicity v očekávaných výstupech, v nabídce činností. No prostě ty oblasti se překrývaly. My jsme si říkali, že se nabízí tyhle ty oblasti propojit a tím vlastně teda nám zůstaly ty oblasti jenom čtyři. Možná ještě jako zpět ke klíčovým kompetencím řeknu, že i u klíčových kompetencí jsme velmi zpřesňovali a precizovali formulace těch jako dílčích výstupů každé kompetence. A velmi jsme si hlídali, abychom nevytvářeli duplicity mezi klíčovými kompetencemi a očekávanými výstupy těch jednotlivých vzdělávacích oblastí. Takže to v tom původním rámci totiž občas uteklo a to tam někdy bylo. Některé formulace byly úplně stejné, klíčové kompetence jako ve vzdělávací oblasti, anebo třeba trochu jinými slovy řečilo to též. A to jsme tedy zbůrali. A ještě pak tím hledám slovo, já jsem teď zapomněla říct jednu podstatnou věc u té skupiny pro společné vzdělávání a proto, jakým způsobem došli k tomu, že se ta kapitola odstraní. To totiž nebylo jenom o tom, že by zkoumali ten náš rámcový vzdělávací program, ale oni si dělali velmi důslednou analýzu různých kurikulí evropských zemí. Takže nevycházeli jenom z té praktické zkušenosti u nás, ale opravdu se podívali do těch zahraničních kurikulí a velmi pečlivě je prostudovali a tam, kde tedy společné vzdělávání má své místo, tak vlastně zjistili, že ani v těch kurikulích se pak samostatná kapitola neobejde. Takže to je jenom ještě na doplnění, myslím si, že to je jednak korektní vůči kolegům a i pro naše posluchače nebo diváky možná zajímavá informace. No a já se vrátím zpátky k tomu vzdělávacímu obsahu a při té revizi jednotlivých očekávaných výstupů jsme se jako hodně snažili ty výstupy formulovat tak, abychom zajišťovali takovou tu měřitelnost těch výstupů. To znamená i schopnost učitele posoudit, do jaké míry dítě ten očekávaný výstup už zvládne naplnit. Zachovali jsme to, co je v současném rámcovém programu, že ty očekávané výstupy, stejně tak klíčové kompetence, jsou formulovány jako něco, co se očekává na konci předškolního vzdělávání. Žádné jako členění na úrovně tam nemáme, takže to zůstalo shodné. A pak možná ještě na dalším slajdu. A taky zůstalo stejné to, že jsme si vědomi toho, že jestliže se stavujeme k jedinečnosti každého dítěte, tak ty očekávané výstupy, ať už jsou to ty klíčových kompetencí nebo ve vzdělávacích oblastech, tak to dítě dosahuje v míře, jaké je tu danou dobu v jeho silách, jeho možnost. A tady na dalším slajdu taková malá ochutnávka. Nám se v těch vzdělávacích oblastech, myslíme si, i velmi hezky podařilo vytvořit takovou novou strukturu, kdy ty jednotlivé očekávané výstupy jsme ještě seskupili do okruhů. To znamená, že je to takové jako velmi logické, graficky je to uspořádané i do takových přehledných tabulek. Jako tohle je zrovna něco, co si myslím, že učitelé v praxi zajásají, protože se jim s tím bude dobře pracovat, jo, minimálně jako graficky. Je to jako velmi návodné. Určitě těch očekávaných výstupů ubylo z hlediska počtu. Rozhodně jsme nerozšiřovali, ale ubírali. A to ubírání těch výstupů právě souvisí s tím, že jak jsme odstraňovali ty duplicity, že k jednomu výstupu jich tam bylo třeba 5-6, které byly formulované podobně, ale v podstatě jsme zjistili, že je to totéž. Takže tou
tou cizelací těch formulací se nám vlastně jako i z hlediska rozsahu zúžil ten obsah vzdělávání a počet těch očekávaných výstupů. Nebo třeba nějak kvantifikovat, to bylo třetinu, ale jsme měli představu, co to je, snížili jsme. Tak jsme se tam nepočítali, ale myslím, že jsme byli přes stovku a teď jsme na nějakých 80 výstupů. Ale nerada bych to skoří. Ale tak, když jsem se to průběžně počítala, tak jsme byli zhruba tak. Takže to bylo pětinu, by to bylo 180%. Věnovali jsme se také samozřejmě těm, kromě toho vzdělávacího obsahu, tak jsme velkou pozornost věnovali i podmínkám předškolního vzdělávání. Protože aby mohlo dobře probíhat vzdělávání, tak podmínky musí být naplněny. A tam jsme tedy také dělali změny, z nichž máme radost. Jednak jsme je dokázali uspořádat, uspořádali jsme tak, jak nám dávají smysl v tom, ty, které jsou nejdůležitější. A jestliže nejdůležitější pro nás je to dítě, tak jsou nejdůležitější ty psychosociální podmínky. To teda znamená uspořádat prostředí tak, aby nám tam všem bylo dobře. A věcné podmínky, to je něco, co samozřejmě mateřské školy mají, ale jestli tam budou mít o dvě hračky víc nebo mít, tak to není to, co by zpravidla ty děti ohrozilo na kvalitě vzdělávání. Ale takže to dostalo i to, ale nicméně jsou důležité, své místo mají. A pak tedy, a to z toho mám já osobně velikánskou radost, protože předtím, nebo v tom původním dokumentu máme v podmínkách kapitolu, která se věnuje vedení školy. A stranou jsme měli povinnosti učitele mateřské školy. Ale ony povinnosti učitele mateřské školy, tak tam jsme zase viděli dublování třeba se zákonem o pedagogických pracovnících. Nebo tam byly věci, které obvykle má učitel ve své pracovní náplni, protože to prostě patří práci učitele. A my jsme teď pojali tyto části nebo tato témata tak, že jsme postavili, a teď v tuto chvíli je to postavena jako nová samostatná kapitola, ale může to být v těch podmínkách vloženo, ono to pak bude záležet ještě s těmi dalšími provazbami, ale máme tam teď nastavenou kapitolu pedagogických tým školy, kde tam máme všechny pedagogické pozice v mateřské škole, tedy ředitel školy, učitel mateřské školy a asistent pedagoga. A jsou tam přiřazené ty role tedy toho, co se očekává třeba po tom lídrovství, za kterým teď hodně jdeme a které je vlastně také dalším tématem, kterému se věnujeme nejenom v Národním pedagogickém institutu, ale je to velké téma, že má být ředitel tím lídrem a nositelem té myšlenky do té konkrétní školy. A pak tedy, co to znamená pro ty učitele směrem k dětem, k sobě mezi sebou, směrem k rodičům. No, takže to si myslím, že tam je, a hlavně tam dostal prostor i ten asistent pedagoga, který v tom předchozí neměl, vlastně nebyl tam zmíněn. Takže ona se teď už taky proměnila, ta role asistenta pedagoga za těch 20 let. No a tady už asi v krátkosti takové ty další úpravy, které jsme dělali. Už to tady několikrát padlo, že to, co myslíme, že se nám jako opravdu podařilo, je terminologicky sjednotit prostě pojmy díky odstranění duplicit se nám podařilo velmi ten dokument jako zeštíhlit. Další takový požadavek byl ukotvit základní gramotnosti. Za ty základní gramotnosti je považována čtenářská a matematická. Zároveň ty gramotnosti vytvářejí provazbu předškolního vzdělávání na vzdělávání základní. Tak je to něco, co i dříve v tom dokumentu bylo, jenom to tam nebylo takhle explicitně pojmenované, takže jsme ty věci vlastně jako vytáhli na světlo světa, pojmenovali je a obě ty gramotnosti vnímáme jako průřezové napříč těmi čtyřmi vzdělávacími oblastmi.
posílení individualizace a pedagogického diagnostikování. To potom v dikci celého toho textu budete mít příležitost vidět, až si to prolistujete. A zároveň to posílení minimálně jakoby v tom přemýšlení těch učitelů je třeba i v tom, že při tvorbě školního vzdělávacího programu v té části, kde je charakteristika toho školního vzdělávacího programu, nově bude každá mateřská škola mít za úkol popsat, jaké strategie ta škola používá právě směrem k individualizovanému vzdělávání a jak vypadá systém pedagogického diagnostikování. To tam přibylo nově. Nově. A hodně jsme se vlastně věnovali i akcentu na posílení toho kompetenčního modelu vzdělávání, což je jako zejména záležitost vzdělávacích strategií, které učitel jako používá při své práci. Tak to myslím, že se nám taky dobře podařilo jako vlastně vysvětlit, jak ty vzdělávací strategie prostě a které ty vzdělávací strategie mají ten potenciál přispívat k rozvoji klíčových kompetencí dětí. A když jsme u těch klíčových kompetencí zpracovávali ty jednotlivé jako dílčí výstupy každé té kompetence, tak u každé té odrážky, když to takhle řeknu, jsme si vždycky kladli otázku, jakou vzdělávací strategii učitel podpoří to, že děti budou mít příležitost si tu danou kompetenci osvojovat. Abych nebyla abstraktní, když to řeknu konkrétně, třeba kompetence sociální a personální, tak mezi ty dílčí výstupy těch kompetencí patří, že třeba dítě spolupracuje s druhými nebo domlouvá se ve skupině, respektuje roli. Tak, a zatím stojí ty strategie, jako je kooperativní učení, ale třeba i strategie na úrovni podmínek toho vzdělávání, třeba v rámci toho věcného prostředí, je to uspořádání té třídy mateřské školy tak, aby přispívalo té skupinové práci, jo? Takže vlastně učební koutky. Tak vždycky jsme vlastně sledovali tady tuhletu linii, u těch klíčových kompetencí, jestli vlastně umíme si představit, kterými těmi strategiemi by učitelé v praxi podporovali to, že děti mají příležitost k rozvoji těch klíčových kompetencí. A tohle je třeba pro nás, za mě, jedno z největších témat pro metodickou podporu. Abychom toto ukazovali učitelům, například jak inspirativní praxe, různými cestami, tak to si myslím, že je opravdu to, co učitelé potřebují a to, co dětem pomůže. Protože potom se budou v mateřské škole věnovat věcem, které mateřské škole přísluší. Tak. Toto už je jenom tak, vlastně jsme o tom už hodně bavili a myslím, že to můžeme asi už jenom tady, že jsme některé kapitoly samozřejmě zpřehlednili, udělali jsme. Tady zase pro jenom orientaci, pro nějakou představu. Neberte ještě jako konečnou verzi to, jak jsou v tuto chvíli uspořádány ty jednotlivé kapitoly. My jsme v tuto chvíli, když jsme pracovali, tak jsme vlastně kopírovali původní rámcový vzdělávací program. Může dojít k úpravám s ohledem na další práci, jednak provázování s rámcovým vzdělávacím programem pro základní vzdělávání a pak tedy i to přijde za chvíli s informačním systémem, který bude vznikat i pro předškolní vzdělávání. Nicméně tady na tom slajdu je vidět to zúžení toho rozsahu. Původní rámcový vzdělávací program měl 48 stran a teď jsme tedy na 22 stranách, což je značné provětrání toho textu. No a už tedy vlastně asi poslední, co stojí za zmínku, tak je něco, co nás velmi těší, protože já osobně v tom spatřuji velký prostor pro to přiblížit rámcový vzdělávací program učitelům lépe v tom, že
budou mít nejenom ten vytištěný text, ale budou mít možnost se k těm jednotlivým kapitolám vracet v tom online prostředí. A tam je tam to online prostředí nebo to digitální prostředí nám umožňuje udělat některé věci, které do toho textu by udělat nešly. A jednou z nich je třeba provázání s dalším stupněm vzdělávání, což já jsem s tím přišla, jako, že to by se mi fakt líbilo a vypadá to, že to tak opravdu bude. Tedy, že od třeba, když to pro představu máme očekávaný výstup v některé vzdělávací oblasti naší, a my dokážeme těm učitelům tam ukázat jednoduchým proklikem, kde na to navazuje ten výstup v prvním stupni základní školy. A to je za mě, myslím, velký bonus toho informačního systému, že se učitel nebo kdokoliv, kdo se do toho systému podívá, může podívat, co předcházelo, co následuje, a nebo odkud kam to vlastně, může se tam postupně naklikat, odkud kam to jde. A je tam vlastně možnost napojit tu metodickou podporu přímo tam, to znamená, že se to učitel nebude muset dohledávat někde v různých jiných zdrojích, ale dávám to tu příležitost to těm učitelům tak jako dát hezky. A tom skříbeném podnose, jako a tady to všechno máš a můžeš si z toho vybrat to, co ty zrovna konkrétně potřebuješ. No a to, ten třetí bod, že tedy, jestliže to bude v jednom prostředí všech na RVP, je tam právě ta možnost i nejenom pro třeba pro ty konkrétní učitele, ale může se tam třeba rodič podívat na to, jaká je možná cesta jeho dítěte vzdělávacím systémem. No a teď tady poslední slide, který jsem připravila, tak je vlastně výhled do dalšího období, kdy tady hodně provazujeme v poslední době, to možná řekne pak Matěj, navazuje, kdy hodně provazujeme s revizemi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. A kdo jste si všimli otazníků za daty dobrovolného a povinného zapojení škol, tak v tuto chvíli to ještě nemáme 100%, ale je to pravděpodobnost téměř nemicující s jistotou, protože tyto termíny jsou v návrhu dlouhodobého záměru pro vzdělávání na příští období a tak to tam navrhováno. A dává to logiku, protože pro základní vzdělávání je to vlastně o rok ještě dále a tak, jak je to nastaveno tady nebo připraveno, tak by to mělo fungovat tak, že děti, které projdou povinným předškolním vzděláváním už podle nového RVPPV, tak plynule přejdou do základního vzdělávání už podle revidovaného RVPZP. Takže to je od nás, jsme si připravili, a já ještě jednou věci děkuju, že i v tomto předvánočním čase vládila cestu z Litomyšle sem za námi a že byla se mnou tady ve studiu. Čekáme na vaše nebo případně dopazy. No, my vám se i děkujeme. Já jsem si dělal strašně moc poznámek. Ale jedna věc mi ještě nedá, a teďka trošičku odskočím od toho samotného rámcového vzdělávacího programu. Velkým tématem jsou odklady. Když mám dobré informace, tak jsme země s jedním z nejvyšších procent vůbec odkladu školní docházky, mluví se o nějakých 20%, které se samozřejmě liší podle toho, jako v jaké oblasti, v jakém kraji. Mysleli jste, nebo nějakým způsobem, když jste připravovali ty rámcové vzdělávací programy, zohledňovali jste tam ten fakt, tuto situaci a případně nějakým způsobem se do toho zapracovat? Je to jedno z velkých témat, je to vlastně i téma, které je zapojeno i ve strategii, mimo jiné. Je i z tohoto důvodu posíleno pedagogické diagnostikování, které je vlastně druhá linka, které se Národní pedagogický institut, respektive my oddělení předškolní a prvostupňového vzdělávání věnujeme. A to tak, že máme v tuto chvíli už připravenou metodickou podporu v pedagogickém diagnostikování jak pro mateřské školy, tak i pro první stupeň základní školy. A v těch odkladech informace jsou správné. Jsme rekordmani, ale ono ne všude je dobré mít dítě rekordmanem, protože ne všechny, nutno říci, že ne všechny evropské země mají vůbec možnost odkladu, jsou země, které to neumožňují, ale tam, kde to umožňují, tak jsou ty, co jsou za námi na té pevně, na tom druhém a třetím místě, tak jsou někde na 6 nebo 8%. To znamená, že to není o tom, že jsme první, ale třeba o 0,5% bodu, ale my teda vysoce převyšujeme. A jedním z těch velkých důvodů je obava rodičů
o to, aby její děti uspěly ve vzdělávacím systému, o to, jestli její dítě bude na té vzdělávací dráze úspěšné. Ono to hodně souvisí s tím, jaké je nastavení dnešní společnosti. Společnost je postavená na výkonu, na tom být co nejlepší a každý chce být nejlepší. A on každý prostě nejlepší být nemůže. A jestliže si toto uvědomíme a budeme se chovat dětem na základě jejich jedinečnosti, tak to bude jedině dobře. A přesně tohoto tématu jsme si byli vědomi i při té aktualizaci. Protože třeba jsme tam měli výstupy, které jsme odstranili právě z toho důvodu, že v některých mateřských školách byly pojímány tak, že vedly ke scholarizaci. To znamená, že vlastně se tam děti učily něco, co v mateřské škole nepřísluší, odcházeli tedy do školy s tím, že znali třeba abecedu, ale neměli ty kompetence, které mi potřebují, tedy přijít si o pomoc nebo spolupracovat s kamarádem. A to je smutné a to nechceme. A takže jsme s tím počítali jednak při té naší revizi. Zároveň jsme do té naší revize nebo aktualizace zapojili kolegyně z prvního stupně. Využili jsme tam i toho propojení vlastně v rámci oddělení, že tu možnost máme spolu být v tom každodenním kontaktu. A zase my se účastníme těch schůzek a té práce, která jde za prvním stupněm. To znamená, že tam ty provazby jsme vlastně už přirozeně připravovali v průběhu tahleté práce. A v souhrnu, když vezmu revidované rámcové vzdělávací programy, metodickou podporu pedagogickému diagnostikování, nějaká osvěta, která by měla přijít směrem za rodiči. Rodiče, nebojte se toho. Vaše dítě bude mít možnost dozrát v prvních ročnících základní školy, protože ta základní škola to umožní. Tak to jsou všechno, tomu říkáme měkké aspekty nebo měkké předpoklady pro to, aby mohlo být odkladu méně. A zároveň tedy už teď v tuto chvíli se začíná připravovat i nějaká legislativní úprava, kterou v tuto chvíli nebudeme rozebírat, to není cílem dnešního dne, ale třeba minulý týden, když byla konference ke strategii, tak to bylo téma, které tam bylo zmíněno. Takže určitě na tom se pracuje a můžeme být rádi za to, že jsme s tím počítali už dopředu, už při té tvorbě. Já ještě využiju, že několikrát si zmiňovala tu provazbu mezi tím prvním stupněm a tím, co se vlastně bude nějakým způsobem očekávat, nebo co vy připravujete v rámci těch rámcových vzdělávacích programů. Tak jako moje žitá zkušenost, a myslím, že na druhé třídě opravdu jako ty nároky, které jsou na něj kladeny, tak já si často jako kladu otázku, jestli to, co všechno první a druhý třídě po těch dětskách chceme, tak jestli je opravdu jako to nezbytný a hlavně potřebný pro to dítě přesně tady v těch prvních ročnících. Tak jestli nad tímhle jste nějakým způsobem se s kolegyněmi nebo při tom přemýšlení o těch provazbách s tím prvním stupněm přemýšleli, samozřejmě tam jsou nějaké vývojové schémata, tak jestli tohleto se do toho teďka zakomponuje a ideálně teda tenhle ten s ním už to nestihne, ale ten další už nebude mít druhý tři je takovou nálož všeho toho, co se má naučit. Je to tak, přemýšlíme o tom a opravdu na tom pracujeme a ten první stupeň, bych řekla, že prochází výrazným pročištěním v tomto ohledu. Co ovšem potřebujeme velmi, je právě naučit učitele s tím pracovat, protože on to do velké míry umožňoval i ten rámcový vzdělávací program, který máme teď. Protože tam nebylo a není a nebude nikde napsáno, na co musí umět žák na konci prvního ročníku. Je tam vlastně první popsaný bod, je v tuto chvíli na konci třetího ročníku. Teď uvidíme, jestli v novém rámcovém vzdělávacím programu to bude konec třetího nebo konec pátého ročníku. Já se přikláním k tomu, že ten třetí ročník by tam byl fajn právě z důvodu těch vývojových specifik, protože na konci třetího ročníku se dítě z konkrétního myšlení a tedy jako jiných myšlenkových pochodů těch úplně prvotních dostává více a více k abstrakci a tedy k jiným myšlenkovým pochodům a je tam velký rozdíl mezi žákem, když si vezmete, že vstupuje dítě do prvního ročníku v 6 nebo 7 letech
a v pátém ročníku, 11, 12 letech, taky tam byly kánský rozdíly u těch dětí. Takže i ty vazby, když jsem tady mluvila o těch očekávaných výstupech, tak by vlastně dávaly větší smysl, nebo byly by představitelnější, kdyby byly na ten třetí ročník. Ale já tím nechci jako zacházet do RVPZ. Ale v každém případě na to myslíme. A je to něco, co určitě se musí objevit v metodické podpoře učitelů. A i třeba ve vzdělávání budoucích učitelů. No, takže to je velké téma a věřím, že se v tom posuneme. Já to jenom možná vlastně jakoby krátce doplním, že my po celou tu dobu, když jsme přemýšleli právě jako o té provázanosti předškolního a základního vzdělávání, tak my tu provázanost prostě spatřujeme v té pokračující individualizaci vzdělávání. Jo. To znamená, že to dítě tím, že opouští mateřskou školu, tam se vlastně nestane nějaký jako klik, že teď jsou všechny ty děti na stejné startovní čáře, ale v podstatě stejné vzdělávací strategie a přístupy. Jako očekáváme, že v ní bude jako navazovat základní škola. Takže taková naše častá věta, která zaznívala, byla, že jsme si říkali, my tady nebudeme hovořit o žádné připravenosti dítěte na školu. Jo? Protože to je termín, jako dítě připravené na školu. Jo? Teď vlastně zase nechci zabíhat do detailů, ale spíš bychom se měli dívat na to, že škola by měla být připravena na každé dítě. Jo. V souvislosti s myšlenkou individualizace a společného vzdělávání je to něco, co je podle mě jako i velká výzva pro základní vzdělávání. A zase můžu říct, že za Národní pedagogický institut, že to je téma, které zvedáme už taky minimálně druhým rokem. A dělali jsme takové dílčí střípky. A jedním z nich je právě třeba pedagogické diagnostikování. Protože na rozdíl od předškolního vzdělávání, kde máme pedagogické diagnostikování ukotveno v rámci vzdělávacího programu, a i v tom původním, teď jsme to ještě posílili, nebo děláme všechno pro to, aby to ještě z toho bylo víc vidět, že to je to důležité. Abyste ty děti mohli rozvíjet, tak je potřebujete znát. A abyste je poznali, no tak se potřebujete od nich dělat ten obrázek a tomu vám to pedagogické diagnostikování, průběžné pedagogické diagnostikování velmi pomáhá, nebo je to nutnost. A v našem rámci je to ukotveno a RVPZ to ukotveno není. A zase, nemusí to být ukotveno v RVPZ, bylo by to možná fajn, ale i když to tam nebude, tak ale v té metodické podpoře se to objevit určitě musí. A zase, abychom byli korektní vůči kolegyním z prvního stupně, tak já se půjčím slova kolegyně z prvního stupně, která říká, že dobrý elementarista nepočítá s tím, že mu 1. září přijde 25-20 žáků do třídy, ale přijde mu tam těch 20-25 dětí, ze kterých se postupně ti žáci stávají. A takových učitelů máme hodně. No, vůbec to není o tom, že by takový učitelé nebyli. Ale samozřejmě tím, že ty nůžky i v této oblasti jsou rozvedřené a jsou učitelé skvělí a méně skvělí, tak naším cílem je, aby těch skvělých bylo co nejvíce. A to je v té mateřské škole, tak na té základní a další. Já vám poděkuju všem dnešní debatě. A možná máme poslední předvánoční vysílání. Možná bych vás všechny krátce poprosila, co byste si přáli dětem, učitelům, českému školství vůbec. Mám začít, samozřejmě. No, tak našemu panu řediteli určitě udělá radost, když řeknu, že bychom chtěli, aby učitelé měli tu nejlepší práci na světě. A ono to zní tak hezky, ale my to vážně chceme, aby učitelé se cítili dobře. Protože jestliže se učitel cítí dobře ve své práci, tak pak odvádí vůči těm dětem to nejlepší, co může. A předškolní vzdělávání je vlastně velkým sociálním předělem dítěte z rodiny do instituce. A máme i v právních předpisech za ukotveno to, že podporujeme a rozvíjíme rodinnou výchovu. Tak já bych přála dětem, a nejenom do toho nového roku, ale obecně, všem dětem, aby
měli možnost naplňovat své vzdělávací šance a aby k nim jakákoliv škola byla vstřícná, otevřená a měli možnost ukázat své silné stránky. Protože na to se dost často zapomíná a máme pořád ty tendence ukazovat to, co se nedaří. Tak abychom čím dál víc dokázali v dětech podporovat to, že oni sami uvidí, jaké jsou jejich silné stránky a na těch stavit. K tomu skoro není co dodat. Já když úplně jednoduše, dětem bych určitě přála to, aby vzpomínky na to, když chodili do školky, nebo když chodili do školy, tak aby byly vesměs pozitivní. Aby to byl čas, který pro mě bude radostně strávený, smysluplně strávený. A v podstatě ten radostně a smysluplně strávený čas přeju i učitelům. Takže když jsi říkala, aby učitelé měli tu nejlepší práci na světě, tak za mě by bylo fajn, aby to ti učitelé vnímali, že mají tu nejlepší práci na světě, protože je to fantastická práce, pracovat s dětmi, s rodiči. Je to krásné. Takže všechno dobré do nového roku. To ještě nějakou rolničku tady. Krásný. No, já takhle úplně hezky moc nenavážu, ale prostě měli jsme teďka spoustu jako situací, které byly hodně jako emočně provázené, že měli jsme tady veliké stávky, řešilo se spoustu témat okolo vzdělávání, takže určitě teďka v těch nadcházejících týdnech nám všem přijde, aby jsme se jako hodně odpočinuli. A zároveň do toho nového roku si myslím, že bylo fajn, jak se vždycky vstupuje do nového roku, tak si jako uvědomit, že to, že ty změny tady jsou a to, o čem se tady bavíme, tak je součást těch změn, tak možná i trošku se jako posunout v tom přemýšlení, že ty změny prostě jako se dějí, jsou stále jako rychlejší. A jediné, co s tím jde, tak je jako bojovat, že nejsou. Tak odpočinout si, trošku se jako vydechnout, nebát se, že co se jako zase tak strašného stane, ale prostě přijmout, že nějaké jako změny budou probíhat a pokud se jako dobře nějak jako promyslí a prodiskutují, což jste krásný příklad toho, že se to určitě změny dají nějak jako velmi koncentrálně probrat, tak to vlastně pak může být celkem fajn. Tak to je nějaký přání do nového roku. No zároveň my se úplně rozloučíme, tak to řekneme, co bude následovat v příštím roce. My jsme touto sérii otevřeně o revizi v novém formátu uzavřeli taky ten základní představovací seriál obecných kapitol průřezových témat klíčových kompetencí předškolního vzdělávání, co teda v rámci nových revizích je připraveno. My teď v tuto chvíli nás čeká období, kdy budeme náš první draft revizí základního vzdělávání projednávat se stakeholdery ve vzdělávání, s ministerstvem školství a tak dále. A vlastně po první polovině ledna bychom znovu se setkali s vámi v tomto formátu a budeme už se třeba více věnovat konkrétním věcem ve vzdělávacích oblastech a tak dále. Takže to je takový náš příslib, co se bude dít v příštím roce. A přejeme všechno nejlepší do nového roku, hlavně si odpočíte a krásné Vánoce. Moc děkujeme, mějte se. Děkujeme.